Dobrý den, vítejte v nejnovějším díle našeho pořadu Nebylo penis. Dnes se budeme věnovat velikosti mužského pohlavního orgánu nezbytného pro kopulaci. Poprosil bych režii o krátkou ukázku. Tohle je Leopold. Jeho sebevědomí je přímo úměrné velikosti jeho penisu. Nakupuje a konzumuje mnoho pilulek, které mu chodí do e-mailové schránky. Ale bezvýsledně. Tohle je Bedřich. Nebo spíš byl Bedřich. Čuráka měl jako paži a teď se v pekle smaží. Promiňte, jsem se nechal unést záviský. Příroda se snaží být spravedlivá. Někde ubere a někde zase přidá. Tady vidíme graf závislosti velikosti bimbásků na výši inteligence. Takže já, jakožto vědec, mám penis opravdu, ale opravdu malý. Tady slečna kolegyně nám to může potvrdit. Než to tady Pepin, jehož vzdělání je ukončeno mateřskou školou, ten má kládu asi jako pan Flintstone. Tady slečna kolegyně vám to může potvrdit. Sakra, co je furt s tím světlem? Rozměry samčího kopulačního orgánu jsou zároveň rozhodujícím faktorem při výběru vůdce smečky. Hele kluci, nesejdem na to pivo? Hele kluci, nesejdem na to pivo? Ale spíš ne, no. Tak to vidíte. Poprosil bych režii o další ukázku. Kluci, nesejdem na to pivo! Tak jako, proč ne? Jak trefné. Pokud vás video zaujalo, můžete se s námi podělit o fotky vašeho nádobíčka. Zasílejte nám je buď na tento mail, nebo na tenhle. To je ode mě vše, já se s vámi loučím. V příštím díle se podíváme na ženské poprsí. Super.